Ahoj, vítejte u videa, ve kterém si představíme dalšího zástupce z rodiny opravitelných atomizérů. Opravitelných atomizérů postavených na kajfuňáckém systému, kterým je Typhoon GT. Tak zde je balení Typhoonu GT. Nápis Made in Germany nebudeme brát doslova. Víme, že se jedná o čínský výrobek a vazby mezi nějakým Německem a Čínou a tímhle s tím tady nebudeme zkoumat. Jsme tady od toho, aby jsme si ukázali, co toto balení obsahuje a jak tento atomizér funguje. Takže vlastní balení obsahuje servisní balíček, ve kterém je šroubovák, křížový šroubovák na použití na šroubky žhavícího systému, 2 kousky knotu, 2 kousky odporového drátu k namotání spirálek, respektive žhavícího systému a vlastní atomizér. Vlastní atomizér se tedy skládá z těchto částí. Je to opět kajfuňácký systém, tedy se zvonečkem, trošku přepracovaný. Ukážeme si co a jak. Takže v první řadě 510kový drip tip. Vrchní čepice s touto trubičkou k přisávání vzduchu. Tubus z polykarbonátu a nerezového kroužku. Samozřejmě všude nerezová ocel. Nyní vršek zvonečku je též snímací, takto. Tento kroužek je přes gumové okroužky nasazovací, signovaný nápisem Typhoon GS. Výřezy pro to, co si tam namotáme. No a to jsme u žhavícího systému, který lze namotat dle toho, jak si kdo vybere. Takže je zde možno dát spirálu s kouskem meše, je zde možno dát spirálu s knoty nebo knotem, tak jak je předurčeno i v servisním balíčku. A je zde možno i namotat třeba spirálku, mikrospirálu s vatou, tak jak to provedu já. Jeden minusový, jeden plusový kontakt, přisávání vzduchu od spoda, zde otvor pro přisávání vzduchu. Závit 510. Toť vše, jednoduché, prosté, namotáme, uvidíme. Osazeno tedy spirálkou z 0,32 nikrotalu. Zase opět dodržet vzdálenost od přisávací trubičky pro vzduch. No a můžeme poměřit. Takže nějakých 1,2 ohmu, 8 otáček. Poměrně dobře to žhaví. Au. Takže už pouze nasadit vatu. No
a můžeme osazovat zpět. Takže nejdříve tento kroužek, který nasadíme proti vatě. A vlastně samotnou vatu můžeme i takto umístit do tohoto prostoru, do tohoto výřezu, který je proto tady vytvořen. No, zakápnout, smíme zapomenout. Tak, můžeme dát vrchní víčko zvonečku. Ještě jednou kontrola. Tak, doraženo na doraz. Je to tady vroubkováno, aby to bylo za co chytit, takže dobrý. Tak. No a nyní už jenom zastříhnout to přebytky. Kleštičky by raději zpívaly. Aby bylo možné atomizér naplnit, musíme si v první řadě zašroubovat tuto čepici do tubusu. Lze to tak i onak. Takže já chci vidět, kolik toho je dole, takže průhlednou část dole. No a nyní takhle velice jednoduše můžeme naplnit. Plníme samozřejmě po tuto trubičku. Tak, no a potom takto otočené našroubujeme do základny. No a nakonec ještě nezbytné údaje měření. Takže průměr atomizéru je nějakých 23,5 mm v tomto vroubkovaném místě. Samozřejmě zde je to malinko míň, 23 mm. Délka bez dodaného drip typu 57,1 mm s dodaným drip typem 80,5 mm a hmotnost s polovičním naplněním 99 gramů. Nasazeno, osazeno, vyzkoušeno 1,1 ohmu, 0,32 nikrotal, 8 otáček, vata, ledabyle pohozená. W, 17,3 W.
Co dodat ke kajfuňáckému systému? Nic. Zkrátka to musí makat, kdyby čert na koze jezdil. Tam nejde nad ničím laborovat, to musí fungovat. Tak to je Typhoon GT. To je skutečně Typhoon. Jak je zvykem, podání chuti výborný, kouří to taky, takže je jenom na každém z vás, jak si to osadíte, čím si to osadíte a jak vám to bude fungovat. Já se s tím nepárám a vždycky mi to funguje. Mějte se pěkně a někdy u dalšího videa se budu těšit zase na shledanou.